To je tohle, ty vole. Minul tuhle značku a on tady spokojně jede, ty vole. To je posé na holý záda. A pro informaci, jedu 71 km za hodinu. Já přijde sám a dá právě blinker a odbočí, no jasně, ty vole. Ty je prostě mrtka. Já už dělám velká dodávka, to zvládne včas ten blinker dát. To je zajímavý, vole. Může to obět? Sorry za tu kuželku! To se tvrdit, že ve všech stoupání jsou stoupací pruhy jako malá vozidla, tak vážím 32 tun, jsou tu dva pruhy a jedu 68 km za hodinu. To prostě nejede, až to zpomaluje. Teďka mířím sjezd na Chrášťany a na D5. Ale tak se musí být doma asi velký průse, když koupil takovou letičku. No, tak jako tohle to bylo hodně odvážný, ty vole. Řeď, ať jedeš, lid. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.